Zítra uslyšíme evangelium blahoslavení chudí duchem. Zítra počujeme evangelium, jaké bude šťastné blažení ubohých duchem. Já si vzpomínám, jak jeden kněz říkal, co to znamená. Já zadu, jak jeden ptal se, co to znamená. A to jsou asi psychičtí choří. Kaže, to napravno psychično chorí. To znamená, musí být psychičtí choří, aby jsme byli blahoslavení. Kaže, to šo, mají být psychično chorí, aby jsme byli blažení. De pak. Ta de. Ubožestvo duchem. Ubohý z ducha. Je, aby to nejhlubší, co v nás je. Polehají v tom, že my to nejhlubší, co v nás je. Čili tou duší naší duše je duch, jak to nazvá? Dušeju naší duši je duch. Čili ta podstata toho duchovna v nás. Ta suť toho duchovného v nás. Je duch. Je duch. Čili, jak říká, těžko rozlišíme duši od ducha. Těžko rozlišit ducha od duši. V listě k Židům je řečeno, že Boží slovo rozlišuje duši od ducha. Ale v listě do Jevrejů napsáno, že Boží slovo rozlišuje duši od ducha. Jako takový dvousečný meč. A to tak, jak dílet jak dvousečný meč. Čili boháč nevejde do Božího království. Boháč nevejde v Boží království. Spíš velblud projde uchem jeho. Skoriše velblud projde přes vůšku. A kdo je ten boháč? A kdo je ten boháčem? To není jenom člověk, který je fyzicky bohatý. To není to, jaký má fyzické bohatství. A ten, který je skutečně chudý, to není nějaký žebrák nebo bomž. A ten, kdo je dívno ubohý, to není jaký bomž nebo bídný. Ten boháč je ten. Ale boháčem je toj. Kdo se drží svého. Kdo trmaje se svého. Svých, toho svého duševního bohatství. Svého duševného bohatstva. Svých vzpomínek. Svých zhádok. Svých závislostí. Svých záležností. Které jsou všechny koncentrované do duše. A to je vše skoncentrované do duši. My máme to umět všechno vydat. A my máme umět to vše vydat. A dát prostor pro Ježíše. I dát prostor Isusovi. To je ztráta duše. A to je krásná ztráta duši. Protože v té naší duši je nejvíce koncentrován prvorodný hřích. Protože v té naší duši je nejvíce skoncentrovaný prvorodný hřích. Ta disharmonie. Toto ta disharmonie. Že těžko poznáváme Boží pravdy. Že my vážko vyznajeme Boží pravdu. A naše vůle je nakloněna ke zlu. I naša vůle je nachylena do zla.